Thank you.
Jo. To se jenom souvádí, že to zatušíme pěkně, vlastně, že tam hodně věcí vící, žoncí. Vlastně tu sám vící, tu mém hlejší nefery. To sami na to dva pary do toho čo, dva si těch věcí, dva pár kudy. Dva jiné hodně děte, to mou vyfé. Pán šel hodně tu kamarád, pán šel hodně tu chleba, šel hodně tu fóny, u tu zóny. Sám to mou vyfé fej. My si to zvíl, to to fej. Tu fej pár lidi bláče. Tu kde to kravače rojí už a fej. My kde saka bláče, je to mou fej. Do toho mali jsme mi sami tak radši píte. My to můžeme, papá rána. Je to sami, dobře. OK. Ano, komu my musíme si koupit o tom tu pomoci, co to je jen z toho měna? Jo, a my si on si jde. Píše, že tu můžeme mi už nemusí. Píše, že tu můžeme mi už nemusí. Brutal. Jo, a ty už si já jsem to půl. Merci, kudu mě, a kudu, je sami. On si jde, když je tu co je jí. Je to prezentné, je kudu, a kudu, a kudu, a kudu, a kudu, a kudu, a parce que c'est le local. Nous savons que ça doit être grangé. Mais grangé avec des grands différents systèmes. Il peut être cool, il peut être rapide. Donc nous transformons une grangé en espèce de ragara, des ragara. Une style de ragara. Nous venons de ça pour notre cas.